Tak pohled těsně před podáváním. Tak vydrž. Vypadá to víc než důstojně, ano. Tak pojď, Zuzi. Tak Leni, usmívej se, prosím tě, usmívej se. Usmívej se, ano. Tak takhle máme začátek. Záběr na maso, záběr na Léňu. Zatím 49 kg. Takže začátek 19:45. Léňa zakrajuje. Takovýhle sousta, jo? Ale hodně krve tam. To propečuješ. Jako klidně to kraje velký, nestyď se, viď? Ale Pepa chodí taky. No, dobrý. Ale to mě nemůžete takhle. My to potom se stříháme, neboj se. Počkej, to vidět, ne? Počkej, to je jedno. No. Než to moje, mně se ta Barbara to vůbec nelíbí. Co chuťově, jaký to je chuťově, Leni? Cajk, jo? Jsi měla trošku hlad, neměla? Co? Hele, víš co, člověk si pořídí jako menší děvče, řekne si moc toho nesmí, rozumíš, jako jo. No, jsou ty konce, no. Kdyby si chtěla talíř, jako aby si to mohla přeložit a dokládat, nebo něco řekni, jako jo. Sklenička vybavíš. To se fakt nedám. Leni, máš čas, hodina je jako dlouhá, jako nemusíš to snít za první. Jako ten rekord asi nepřekonáš teda, jako jo. Tam ta dáma z té Ameriky měla jiný drive, teda co to snědlo za 3:40, ale... Teraz mi to píše, že někdo mrká. Možná Leňa tam nějaký mastný oko, tak... Jak opice tady cvičila. Kdyby se chtěl někdo z zádu přijít podívat, tak ať přijde klidně, jako. Pohodička. Ale kolik je na té Moravě těch nervíků? 120 udělali. Švestkovejch, malej. No, to by mě bavilo víc než ten steak, teda, no. Je v klidu. Nemáš kam spěchat, To je prosím tě. horký hlavně, že jo? Zatím ještě teprve minutu, takže... To už dávno měla jako si den. Mě lidi to vyfoukat. Ale tady je to... Tak krajala by si stejně, že jo? Tyhle akci byly vegetariánko. To si jo. Já bych to vzala jenom takhle, ne? Klidně to takhle hlavně. Vem to jak chceš, zlato. Dopečeme to a můžu pokračovat. Tak, Takže já můžu běžet do pejka? asi jo, děkuju. Já ten kousek poslední ještě. Dobrý, takže nesu, jo? 2 kg si mohla mít, jo. Takže stav po 10 minutách, jak se cítíš, Lení? Špatný. Nevidím to dobře. Já myslím, že se zbytečně podceňuješ. Tváře má hezký. Jo, tváře jako slabikáře. Koukej se tumlovat, abys mohla do Holandska. Ale. Takový poraženectví již po 10 minutách. Nechceš trošku připepřit? Říkáš ještě teda před majitelem a... Ne, jako, že to je designově, tam je to Už to ubývá. ubývá to. Takže stav po 18 minutách. Lenka vypadá, že tak zhruba v polovině. Soustavy jsou stále menší a menší. Doba žvíkání se nápadně prodlužuje. Ano, zbylé místo zaplníme matony. Ty Sašenko nechám skleničku zavíněnou, anebo chceš čisté sklo? Ne, můžeš mi nechat tohle. No, to bude dobrý, to je dobrý. Musí mít. Měl bych mít, tak. Ano, nezbytný úsměv.
končí. Zase mi to přišlo, že nikdo mrkl. Chceš trošku majonézy, aby to klouzalo? Končím. Takže jaký je čas, poprosím, kolik je na hodinkách? 20.04, no. 20.04, takže po 19 minutách je to KO. Padla. Takže my to převážíme a zjistíme, kolik bylo snídaně. A on mám poté zasáčený žaludek. Takže vážení po akci. Kolik jsi přibrala? 51.0, celých 0. Finální výsledek 51 po akci.